vítám na poslední události OFF programu Biennale grafického designu na téma vizuální smog a retail design, který jsem organizovala pro Moravskou galerii za podpory kreativního Brna a statutárního města Brna. A tahle přednáška se jmenuje Argumentace jako základ designu. A proč jsem si to vymyslela? Je to hlavně proto, že mi přijde, že právě nějaká racionální argumentace a smysluplná komunikace s klientem je hlavní důvod nebo hlavní věc, jak se jde vyhnout vizuálnímu smogu a zbytečným výstupům, nějakým komunikačním kliše a podobně. Takže abych se ráda přiučila od starších a zkušenějších. Mně samotné to při designu hodně pomáhá, že se tak vyhnu těm diskuzím, jestli modrá nebo fialová a podobně. A pozvala jsem si Věru Marešovou, autorku vizuálního stylu města Brna a spousty dalšího. Bude mít jeden méně podařený příklad a jednu case study úspěšného projektu. A Lumíra Kajnara, který bude mít case study Emma Espresso baru v Praze. A oba jsou to špičky ve svém oboru, tak jsem zvědavá, co si pro nás připravili. Takže Věrko, je to tvoje. Tak, dobrý večer, jsem ráda, že jste přišli, děkuji Veronice za pozvání a vlastně, co tady budu teď prezentovat a ukazovat, tak má rozestup časovej 13 let. Bude tam srovnávání vlastně toho mýho přístupu, mých zkušeností a výsledku, jak bych to, dejme tomu, udělala líp jinak a do čeho bych se třeba ani nepouštěla. Vidíte, když jsem vlastně chystala tu prezentaci na tuto přednášku, tak jsem si uvědomila, že vlastně vizuální styl města Brna a vizuální styl teď prezentovaného loga koupaliště Kraví hora jsem dělala ve svých 22 letech. Teď zpětně, když se na to dívám, tak si říkám, že to je prostě hardcore jako se vrhnout do takových jako velkých projektů v tak mladém věku. Ale zase otázka, co je mladý věk, ale spíš tady šlo o zkušenosti. Tady pro mě byla velká zkušenost. Brno jako klient, hlavní konzultant, architekt. Máme to štěstí, že tady autor projektu Koupaliště Kraví hora je tady přítomen, Antonín Novák z ateliéru DRNH. Děkuji. A versus grafik. Brno hrálo takovou druhotnou roli, že v podstatě velkou nějakou zodpovědnost z určité vizuality tak nechávalo na architektovi a zároveň na mě, ale musela tam probíhat ta konzultace. Tady ukazuji a v podstatě pro mě to bylo hodně hledání v datech 13 let zpátky. Jsem ráda, že jsem je teda našla. První návrhy loga. Takhle jsem postupovala, ale trošku předcházím vlastně nějakému slajdu, který bude následovat tady. Tak. To říkám vždycky, buď to studentům, nebo jakýmkoliv prostě lidi, kde třeba přednáším a vůbec kolegům, tak se stačí jenom dívat. A když člověk prostě dívá na to, jak se odráží ty okna v té vodě, tak vlastně vidí to logo. Vidí tam x různých možností, jak zpracovat to logo, vidí tam tu dynamiku. A pak ještě chci ještě připomenout to, že což bylo vlastně, tady jako máme hodnotit to, jak to funguje nebo nefunguje. Tady naštěstí ten zadavatel chtěl, aby to jako odpovídalo vizuálnímu stylu města Brna i že vlastně koupaliště spadá pod město Brno, tak aby to tomu odpovídalo, tomu vizuálu, aby to nějak drželo linku, tak jsem ráda, že mě vlastně oslovili i tady na tento projekt, za což děkuju a nějak se to vlastně podařilo, ale stačí se jenom dívat, jenom inspirace pro vás a tady toto je výsledek. Ale všechno je to o neustálém hledání. Vrátím zpátky. Vidíte tam to logo? A tady ještě plus typografie.
Ještě chci říct, že byla jsem mladá, ještě jsem stále mladá, ale 22 let, jsem byla snad ve třetím nebo čtvrtém ročníku vysoké školy, tak jsem neustále chtěla udržet jakousi odbornou kvalitu a dohnat, dejme tomu, ještě nedosažené tolik zkušenosti, tak jsem jak vlastně logo nebo celý vlastně vizuál města Brna konzultovala s panem profesorem Vaňkem, tak zároveň i tady to koupaliště Kraví hora, že byl pod jakousi supervizí ještě někoho, kdo má tu odbornost vyšší než já, za co jsem ráda a taky opět děkuju. Tak, tady se dostáváme k takové kolizi, která prostě vždycky jako nemusí být, ale prostě bývá někdy. A možná nevím, jestli si to pan Novák bude pamatovat, ale že jsem vytýkala, že proč máte tam udělaný takovej ten nápis v tom jako eurostylu, ten fond. Prostě typický fond, který použije architekt a neřeší se ta celá koncepce, dejme tomu toho vizuálního stylu bazénu. Ale je tam zase důležitý je načasovat a naplánovat ten proces, ale něco nelze asi procesně, výrobně ovlivnit a tak dále. Ale v rámci možností držet už od začátku tu vizuální linku, že pak se to může narušit a rozpadat. Což zase tady ta komunikace, konzultace. A pak dál, tak jsou ty určitý prokleté normy v rámci infografiky a piktogramu. Pro vlastně pro ten celý vizuální styl jsem navrhla novou sadu piktogramů, co aby nejvíce odpovídala potřebám toho samotného koupaliště. Teď jsem vlastně, pak bylo řešený vůbec, kdo je provozovatelem toho koupaliště, co tam všechno má být, dejme tomu, na těch plavenkách a tak dále. Tady toto je původní návrh a vlastně toto je ten současný návrh, co se používá. Asi se nějak ty věci mění, a nevím. No a tady vstupní informace. Tak já jsem přiznávám, že jsem dlouho na tom bazénu, na tom koupališti nebyla. A nevím, jaký je současný stav vlastně tady tohoto vstupu. Jak je polepen, jaký vlastně v té vitríně jsou informace, jestli se udržuje ta vizuálně estetická funkce. Dívala jsem se na ty výstupy, co mají na webu a na Facebooku, a to už jde trošku vlastně mimo ten vizuální jakýsi standard nebo ten level, který vlastně by měl odpovídat té architektuře. Že vlastně ten interiér vevnitř, kdy se jako zdehonestuje tím fenoménem A4, tak se ubíjí vlastně ta čistota té architektury. Takže pamatuju si, že když jsem tam šla po nějaké době fungování toho vlastně provozu, toho bazénu, toho koupaliště, tak tam byly na těch krásných skleněných dveří byly nalepeny A4 a s nějakýma kurzama plavání a tak dále tady, ale že prostě najednou prostě se vizuální smog dostal jak parazit do prostě krásné čisté architektury a začalo se tam dusit. A to už stačí vlastně i samotná kavárna, kde vlastně se vám tam dají na stole nějaký ty poutače malinký a už prostě to, ten dech nebo to vnímání toho prostoru se ubíjí a najednou to spadá do nějakého si standardu, který jako prostě může být úplně někde jinde. A tady bych se jako možná mohla navázat na to hlavní jako kdyby téma,
co vlastně Veronika zmiňovala, tak ta komunikace, kdo vlastně má na starosti to, jak ten vnitřek vypadá. Vlastně klientem je Brno. Ale zároveň někdo provozuje, někdo se stará o ten provoz, chod toho koupaliště. A což vlastně s tím člověkem bych to měla řešit. Tady byla chyba, nebo chyba, co bych udělala teď jinak. Bylo to, že vlastně bych více řešila celou propagaci toho koupaliště. Že bych neřešila jenom vlastně logo a neřešila bych orientační systém, ale řešila bych, jak se vlastně to koupaliště bude propagovat na Facebooku. Víc bych řešila vlastně webové stránky, jaká by byla image, slogan toho koupaliště, že vlastně bych to vzala jakýsi nějaký prostě subjekt, který má nějak žít a má mít nějaké emoce. Což vlastně tady jsem se nesoustředila na to. Tady jsem se soustředila na logo a na orientační systém. Což pak výsledek je, že to nebylo nikde nastavené. Tady tato jakási komunikace naven nebyla nikde nastavená, takže nemám se čemu divit, že to prostě teď funguje tak, jak to funguje. Jako funguje to, mohlo to třeba dopadnout hůř, xkrát hůř. A funguje to, si myslím, nebyla jsem tam dlouho, takže dobrý. Tak tady zase spíš zpětně mé jakési poučení. Detail krát nějaký problém. Malinkatej detail je tady tato čárečka. Proč je tam ta čárečka? To je jakýsi můj odkaz na vizuální styl města Brna, na linky, vlastně, které jsou obsaženy v logu. Nepatrný detail, který, když ve větším spektru se znásobí, tak vizuálně se vám to propojí s vnímáním toho celého vizuálu města, kde se vám to objevuje na ulicích a tak dále. To je zase jiná kapitola o nějakým vizuálním vnímání. Ale tady bych přemýšlela, teď už trošku bych řešila tu praktičnost. Pak jsem sama s týmem lidí lepila ty popisky a označení v tom interiéru a nadávala jsem si. Takže jako vypadá to pěkně. A taky ještě chci říct, že ta spolupráce s architekty, s architektem, tak vlastně byla skvělá, že v podstatě oba dva jsme chtěli jako esteticky, vizuálně krásnou věc. Ale trošku mě se tam jako ztrácela ta praktičnost, což teď bych to udělala asi mnohem asi líp, ale funguje to. A není to zase tak špatně. Zase tak nadávám asi tady, ale... No a tady teďkom ukazuju proces. Ve výsledku vidíte tam pár ikonek, piktogramů, který vás nenásilně, nenápadně informují, co kde je. Což byl účel, aby ty piktogramy nenarušovaly tu estetiku, aby i vlastně i ta zvolená barevnost takhle byla vybrána. No a než se člověk dopracuje k výslednému piktogramu, tak se projde x různých cest, různých stylizací, aby to může, prostě hledejte rozdíl. Tady prostě jenom ukazuje, že ten proces k tomu výslednému je prostě zdlouhavý. Že řekne taková ikonka všude vidět, ale co zatím je té práce a tak dále. A jenom... No a tady má nedáviděná norma. To tam někde je, mám pocit, že? Jde, no. A krásný takový mohl být tam, ale to pak tam je. Ale jako prostě norma. Tak začínám teďkom řešit, kdo jako vymýšlí ty, kdo schválil ty normy a že už by se to mohlo změnit trošku. No a pak kam to umístit, to pak je další proces, jako řešit, kam vlastně umístit ty piktogramy, aby to bylo vidět a aby to nějak nenarušovalo. No a výsledek? Stříbrná
folie nalepená hezky na tom, takhle to vypadá. Prostě. No a pak za čas to máte polepený A4, má ty krásně mléčné skleněné dveře. Takový detaily. Co tam je? Detail. A jako byla jsem vlastně ráda, že jsem takhle mohla spolupracovat, že jako mohla být jako šedá na šedé, jako tón v nějakém jako temnějším jako tónu, a že to opravdu nenarušila. Jako takhle výsledek je dobrý, a pak tady jsou ty čárečky, že to když jsem si prohlížela ty fotky, tak si říká, jo, ale tak fakt tam je, jo. Když jsem tam takhle lepila, aby to sedělo, bylo zarovnaný na to vrchní účaří. No a tady je výsledek. Teď takový logo mají na Facebooku. Což je zajímavý, a celkem mě to jako ani nevadí, že takhle s tím logem pracují. Ale pak tady se vlastně jsme u toho, jak se to propaguje naven, to koupaliště, a tím vytváří i celou to vnímání toho místa, toho prostoru. Což vlastně je ten jakýsi nedostatek tady u tohoto projektu, který bych teďkom jinak prostě zpracovala, a že bych to spíš brala jako komplexně, jak se to bude komunikovat naven. Tady detail, nevím, jestli to nějak vnímáte nebo nevnímáte, ale si představte, kdyby tady ty reklamní slunečníky byly třeba v té modré toho loga, nebo černé, nebo prostě v tom spektru té modré, jak by to bylo úplně jinak vnímané, že teď to spadá do nějakého prostě koupaliště, kde někde na nějaké vesnici, kde mají tady prostě jako ty šílený, hnusný slunečníky, že prostě najednou ubíjí tu architekturu a vnímání toho prostoru s tím krásným výhledem na Brno. Což to je ten parazit toho vizuálního smogu do té čisté architektury. A já bojím se tam mít. Tak a teď další projekt trošku, jako tam ten byl taky zdařilej. Tady tento taky, a vlastně ta, ale jako nikdy to takhle nevnímám, prostě dělám, a když ten klient je spokojený a funguje to, tak pro mě to je zdařilej projekt, a když hlavně jsem já s tím taky spokojena a můžu v klidu spát, tak to je nejideálnější. A vlastně ten rozestup 13 let. Teď vlastně je to, teď začalo to vlastně 2016 a neustále vlastně spolu nějak spolupracujeme a funguje to. To je to logo, ale to tam takhle hned na začátku jsem nemusela dávat. Co to je všechno, tyjo? Cycling klub, kavárna, servis, obchod, tyjo. Tolik věcí to musí obsáhnout, tolik věcí to musí propagovat. A jak to jako dát dohromady a vytvořit z toho funkční vizuál s nějakou atmosférou. Kavárnu mají, propagovat kavárnu, propagovat závody, propagovat servis, propagovat, že to je nějaký klub. Tolik věcí říká, no, tak dobrá, tak je to výzva, tak jdem do toho. A co vše proběhlo? Taky byla jedna věc konzultovat to s tím Martinem, který se tam staral o ty kola, servis a o závody. Pak druhá věc byla to konzultovat s jeho ženou. Ta se starala o kavárnu a o nějaký ty praktičtější věci. Prvně probíhalo, jako vlastně u všeho, jak jsem ukazovala, jak u toho koupaliště, tak skici. Ten proces, jak to probíhá, ale i vlastně tady tyto, ten
proces, ty skici a hledání, tak to jsme procházeli i s tím klientem. Aby jsme si jako naladili tu stejnou atmosféru, že jak i v ta kavárna, jestli ty kavárny budeme dávat tady takovej to prvek, nebo aby to nebylo zas moc přehnaně, prostě vystajlovaný jako hodně ty kola, že tady bylo fajn, že ta spolupráce byla neustále i o takovýchto detailech. O to je to víc náročnější. A pak člověk se i třeba i hádá. Tak tady vidíte ty verze toho loga pro Cycling Club. To logo, který bude na dresu. Já jsem si říkala, tyjo, tolik... A většinou takový to jako projekt, ne většinou, ale takový je to projekt, který tak tuž berete takovou, jakože se vám to nezaplatí. Ale pak zpětně se vám, ty, jako kdyby ta investice toho vašeho času vrátí v tom, že ten klient s váma dál spolupracuje a vlastně vy k tomu prostě subjektu nějak si vytvoříte jakýsi pouto, že chcete, aby to dál rostlo. Což vlastně najednou jsem dostala další roli, kromě grafického designéra, tak i jako kdyby mentora toho, že no a hle, tyjo, ale chcete si vytvářet komunitu vlastně, že už nějakou komunitu máte vytvořenou těch cyklistů, tak ji podporovat a vytvářet, pořádat workshopy, přednášky, když už tam pořádáte ty závody, udržovat to a podporovat. Takže i tady vlastně práce grafického designéra se rozšiřuje o další prostě sféru, jakési motivace, nevím. Tady bylo řešení vyřešit, jak se bude označovat, dejme tomu, na oblečení, ale zase jiný druh oblečení, než jsou dresy. A taky zároveň udělat takzvaně, to krásně bylo nazváno, úsporné řešení loga. Úsporné řešení loga, tak vlastně, aby se to dalo použít hodně na ty sociální sítě, než vlastně takhle dlouhá verze toho loga, a myslím si, že to funguje, i když se to vlastně takhle přeskládá, že to je jakási hravost v tom. A tady měl zase klient potřebu se jako odlišit nějak tu svoji vizualitu toho Calabrone na ty dresy. A já jsem pořád těla, no jo, ale jako nemůžeš mít jako 10 prostě verzí log, pak se ti prostě rozpadne ten vizuální styl. Musíme prostě to jako kdyby invertnout, to logo tam. Takže bylo to prostě, jste viděli tady ty různý verze, tu různou cestu, jak tomu dojít, a Bylo to náročné, ale tak to je vždycky, že jo. A tady, tak to jsou webové stránky. To jsme měli jako štěstí, že se shodli na tom, že jako se nám líbí Rafa. To prostě krásná, jednoduchá vizualita. A jako kdyby, ne že by rozhodně ne konkurence, to ne, ale jít tím směrem, jako kdyby vize a cíl vlastně jich je, že vytvořit takovou jako kdyby českou, ale to je hodně, hodně jako vysoký cíl, ale proč si nedávat ty cíle takový. Tady, tak to jsem bohužel do té prezentace nedala, to bylo zase x různých variant dresu, než jsme se dopracovali tady k tomuto dresu. Zase, aby to odpovídalo tomu vizuálnímu stylu, který tam je, ale i ta hravost, ty detail, nevím, jak tady jsou moc dobře vidět. No a takhle působí
ta atmosféra. Jsou majitelé. A je to, když to tak popíšu, je to malinkatej prostě projekt, ale o to víc má člověk nějaký vztah a vidí, že ty lidi to baví a že to žije a že stál prostě rozehrává a posouvá, že vlastně toto je začátek a dál s tím budou pokračovat. A zajímavý je to, a doufám, že teda jsi se nespletla, a tady tak vlastně jeho žena Miki, tak je zpěvačkou a to bylo vlastně ten kontakt, propojení, že vlastně se dělá prvně CDčko a jí se vlastně to líbilo, jak jsem to uchopila, tu grafiku, tak pak jsem vlastně uchopila ten cykloservis. Tady bohužel v tomto případě té fasády, tak byl problém s majitelem toho baráku, že prostě něco povolí, něco nepovolí, takže prostě kdyby chtěl člověk udělat nějak jinak tady ty rámy těch oken a tak dále, tak jako problém by začal vznikat a tak dále, takže prostě tady je v rámci možnosti co nejjednodušší nějaké označení. Ale myslím si, že to nějak žije. A co chci zdůraznit, tak vlastně toto byl malý projekt. Prostě člověk na tom nezbohatne, ale zbohatne v jiné sféře, zbohatne na tom, že pozná skvělý lidi. A důležitý pro všechny je pokora. Ať si to každý přebere, jak chce, ale toho se nějak jako držím a děkuji. Děkuji za pozornost a děkuji Veronice. Tak já se zeptám, jestli máte někdo strašně pálivý jeden, dva dotazy, že byste to nevydrželi až na konec, tak si můžete teďka zeptat, anebo až na konec to necháme. Dobrý, tak stejně budou 2-3 minutky pauze na připojení. Já bych se klidně zeptal. Jo? Se klidně zeptal. Protože mě to zajímá. Děkuji. Proč si myslíš, že ty A4 vyhrávají v těch veřejných prostranstvích, jako místech, že ať už člověk připraví jakýkoliv koncept, ať už je dobře nebo špatně, tak potom ta A4 vyhraje, jako, že se potom nalepí někde a vlepí se tam. Ono se to neděje jenom na veřejných institucích, ale třeba v bankách taky a podobně i tam, kde by člověk čekal, že na to budou jak lidé, tak finance. To je, Lumíre, já nevím. Jako už jsem nad tím xkrát přemýšlela a jako jasně máš odpověď, že to je nejdostupnější formát a vytisneš to prostě acině na jakékoliv jiné tiskárně a vy se to všude. Nevím. Já nevím. Ty víš? Já s tebou souhlasím. Ty to vlastně zodpověděla. Ona je tam ta dostupnost a to my ale nikdy nepředběhneme. A proto je důležitý, to se ještě chtěla zmínit, dávat těm klientům funkční nástroj, což je ten vizuální styl a předávat jim ideálně šablony. Takže předejdeme, i když teda si vytisnou tu A4, tak by mohla být kultivovaná. Přesně, souhlasím. Vlastně ne ani tak kritizovat to, že se to děje, ale když se to děje, tak to vzít jako příležitost. A zase, tak jako si tam napsala, důležité se dívat, tak to je taky součástí. My tu zkušenost máme, takže souhlasím s tebou, že spíše přinést řešení, než pořád dokola to kritizovat. To je strašně kritizovat. No. Jo, děkuju, tak to se aspoň shodneme se stejnou zkušeností. Tak děkuju a teďka 2-3 minutky pauza na připojení mikrofonu a budeme pokračovat s Lumírem. Děkuju, Veroniko, za úvod a taky za pozvání, za to, že jsem mohl přijet za váma a popovídat se tady s váma. Taky děkuju za výběr tématu. Sama Veronika se mi zeptala, že jí hodně zajímá příběh. Jedna kavárna je v centru Prahy. A já musím říct, že stejně jako Věra jsem musel sáhnout hodně do archívu a zjistil jsem za těch posledních 5 let, kdy spolupracuju na kavárně Emma, vzniklo neuvěřitelné množství věcí, výstupů a já vám budu tady vyprávět nejenom o tom úvodu, jak to všechno vznikalo, ale také o té současnosti, jak to funguje.
Dřív ještě, než začnu vyprávět o sobě, bych především představil pana majitele, Kamil Skrbek, abychom se tady nebavili o nějakém imaginárním klientovi. To je pán, vlastník dvou kaváren, velmi nadšený pán do pekařství, například teď si otevřel i novou pekárnu, takže praží, peče, prodává kávu. Je docela důležité si právě představit konkrétního člověka, protože zatím většinou, když s ním se potkáte, a naše setkání bylo poměrně kuriózní, neboť když jsem byl u něj v kavárně, tak jsem se ptal, že bych si rád udělal kavárnu někdy, jako takový projekt grafický, a on mi za pár měsíců zavolal, že Lumíre, připravuji kavárnu, nechcete do toho jít se mnou, a já jsem říkal, no to je skvělé, úžasná příležitost. A vždycky, když je to konkrétní člověk, tak se snažím přemýšlet o tom zázemí, okruhu, co všechno ovlivňuje jeho přemýšlení a také jeho rozhodování. To je docela důležité, protože vždycky, když něco vidíte na ulici, tak to musel někdo vytvořit, někdo schválit, někdo zaplatit a někdo instalovat. To je většinou dost lidí, celý řetězec, aby to tam vůbec mohlo být. Není to tak, že by se někdo jako zbláznil. Většinou ten celý řetězec je poblázněný. Jo? A to si myslíme my, ale všichni fungují, řekněme, na pokyn, na povel. A tady mě zajímalo, s kým spolupracuje, kdo ovlivňuje. Samozřejmě to je očekávání, jsou to nějaké jeho zkušenosti, jeho svět, ve kterém se pohybuje, nějaké ambice, které má. Ale je to taky třeba rozhodně rozpočet, je to rodina, přátelé, je to taky konkurence, jsou to taky další dodavatelé, kteří ho ovlivňují, ve smyslu tohle si grafik vymyslel, tady tohle je snadnější řešení a vy u toho nejste jako grafik. A nebo taky architekti. Vzhledem tomu, že se jedná o kavárnu, tak architekti tam měli poměrně silné slovo a on udělal na začátku hned to úžasné rozhodnutí, že si vybral okruh spolupracovníků, mezi nimi jsem byl já, se kterými tu kavárnu připravoval. Bylo to molo architekti, Pavel Gries ve spolupráci s Lucí Tenkovou. Co je na tom nejlepší, že Lucie Tenková zároveň rozjížděla kavárnu I Need Coffee. A to je třeba super nebo skvělá zpráva o tom, že někdo, kdo připravuje kavárnu, se nebojí oslovit nebo spolupracovat s někým, kdo už kavárnu má. Je to poměrně vzácné, já tady tuto spolupráci většinou dost vítám a v Česku je to velmi nezvyklé. Většinou to hodně vypovídá o tom, jaký člověk, jaký investor, jaký klient před váma stojí. Takže toto jenom o panu Skrbkovi. Tady tohle já jsem našel i původní brief. Všimněte si datumu 28.11.2012, datum bude hrát ještě potom jednu roli. A tady je sepsána jeho představa. Je to krátké, pár odstavců, nepotřebujete víc. A vaším úkolem, nebo v tomto případě mým úkolem, bylo vytáhnout z toho podstatné informace. Když se dnešní cyklus dvou přednášek teda jmenuje argumentace jako základ designu, tak tohle většinou je ten největší argument, se kterým můžu já taky pracovat. Bylo to v zadání, máme se o co opírat. A tady skutečně, tím jak je to tolik žluté, tady bylo spousta věcí, o kterých se dalo opírat. Další věc, která byla podstatná pro úspěšnou spolupráci, je, že máte vy nějakou svou zkušenost prožitou, a se kterou se potkáváte. V tomto případě já jsem byl v roce 2012 v Kodani a viděl jsem tam tuto nádhernou kavárnu, poměrně známá pražídná Coffee Collective. A najednou sedí proti vám Kamil, pan Skrbek, a on se baví o londýnské scéně, vy vytáhnete nějaké své zkušenosti z kavárny, která vám se líbí, a tam najednou vzniká jednak debata a také nápady. V tomto případě třeba jsem byl úplně uchvácen rozdílem prostoru, který je pro zákazníky a pro samotný personál. Ten personál je o třetinu, má větší prostor než samotní zákazníci. Já jsem to do té doby vůbec nevěděl. Tady většinou se snaží všichni na malém kousku mít ten pultík, co nejvíce věcí tam naházet, aby to mohlo prodávat. Tady to bylo úplně naopak. Oni s tím nemají vůbec žádné problémy. Když tady bylo narváno, to byla jedna dlouhá nudle. Když potom se bavíte s klientem o espresso baru a o nějaké kultuře, vizuálním stylu, tak tohle může hrát roli v té debatě, jak pracovat vlastně s tím prostorem a to chování, řekněme, prodejce a zákazník. Nyní vám ukážu
kousek nebo tu zkrácenou verzi první prezentace, jak byl ten můj vstup do toho projektu při debatě s klientem. Základní diskuze se odvíjela tady u toho slajdu. Otázka, co vlastně znamená identita kavárny. Představte si, že jste v roce 2012 v Praze asi 4, maximálně 5 kaváren, které prodávají výběrovou kávu. Ili, Laváca, Standard a Jelovanka jsou hlavní producent kávy a všichni to pijou. To znamená, není tady moc kavárenská scéna, nemůžete za každým rohem najít prostě hipstera a tak dále. Takže vraťme se zpátky o 5-6 let a skutečně se teprve rozjíždělo to, co dneska už považujeme za standard nebo za běžné. Nebyli tady ani dodavatelé, velkoodběratelé nebo velkopražírny kávy. A tady, když jsem představil, mimochodem to je inspirace z fast foodu, nebo jak je Starbucks a McDonald's, je úplně skvělé používat koncepty velkých značek, které jsou hlavně úspěšné, nám se zdají úspěšné hlavně po té finanční stránce, ale tam je spousta marketingu, který je ověřený a fungující. A při debatě s panem Skrbkem mě absolutně překvapila jeho poznámka. Já jsem úplně v pohodě s tím, že tady budou ty Starbucksy. Jenom v okolí té kavárny je asi 7 míst, kde si můžete koupit takeaway. A on byl přesvědčený o tom, že čím více tady tyhle velkých řetězců bude právě takeaway, tak pro něj bude jednodušší vlastně s takeaway konceptem jako jít ven. Což je úplný obrat proti tomu, když většinou tehdy, když se člověk bavil s někým, kdo dělá kavánu, tak to chtěl mít uzavřené, mile. Spíše takové jako knihovna, umělecké. Takeaway nemáme rádi, má to nějakou kulturu. Tady najednou někdo, kdo si otevírá espresso bar, chtěl tu kulturu vlastně dostat ven s kvalitní kávou, s kvalitním přístupem a a priori nebrojil proti tomu, že za rohem je Starbucks. Ještě podstatná věc. Většina klientů je soustředěna na vlastní produkt. Máme nejlepší kávu, nejlepší dorty, nejlepší. A já jsem to popřehazoval. Já jsem dal na první místo. A cíl, chci, aby do kavárny Emma, espresso baru, přijížděli lidé z takové dálky, že jsou schopni i ujít několik set metrů nebo jet dále, že si nekoupí to kafe na rohu, ale že to je jak kdyby cíl jejich cesty. A to se povedlo po několika letech. Lidé cíleně tam mají schůzky, z celé Prahy se tam sjíždějí. Protože vy můžete chytnout kolem jdoucí a mít to místo na frekventovaném jako rohu, což se tehdy povedlo, daleko se zlepšilo to místo, ve kterém ta kavárna funguje. Tehdy to byla trošku špeluňka u nádraží a když jsem někomu řekl, že tam bude kavárna, tak se všichni zrozili, že Ježíš je tam, kde tam jsou bezdomovci. Jo, a ono se to všechno kultivovalo, protože Penta otevřela Florentinum a najednou tam začali chodit lidé v oblecích a tak dále. Takže ta představa o tom, že se skultivuje ta ulice, pomohla tomu, že najednou tam můžete přijít ne s nějakým barem špinavým, ale najednou vy vylepšíte to místo, tu ulici. Kavárna patří k ulici a zrovna u fast food nebo v gastru to hraje velkou roli. Ten Starbucks proto může být v těch západních městech na každém rohu, protože oni s tímhle tím počítají, to místo hraje velkou roli. Na druhém místě je samozřejmě servis. Bavit se o tom, že lidé jsou důležití, ten do toho obsluhuje. To hraje obrovskou roli. Většina majitelů si myslí, že to je pořád jako ten produkt, ale ne, dneska ten způsob prodeje může rozhodovat. No a samozřejmě my jako designéři býváme většinou najímání na ten poslední bod a ten je extrémně těžký. No tak mi udělejte tu atmosféru, jako, že tady se budou jako tohle a tamto a ten styl a tak. A já jsem se musel na tom učit, že to je vlastně úplně nejtěžší úkol, protože to dělají lidi. A jak já mám co mám vlastně dělat, aby se ti lidi chovali, jak my chceme a vysněně, aby tam byli ti správní lidé, kteří správně utratí a všechno bude fungovat, tak jsem začal přemýšlet, že v podstatě, co se po mně chce, je téma a způsob vyprávění. Možná, kdybychom na marketingovém semináři začali mluvit o značce, ale bavíme se o jedné kavárně, tak můžeme to přeložit jako způsob vyprávění, jak vlastně o sobě mluvíte nebo jak pracujete s tím, čemu se říká grafický design. Celé jsem to soustředil, když jsme se bavili na začátku o tom místu, že je to v budově Akademie věd, Ústav pro literaturu, je to v budově funkcionalistické z 30. let a
To jsem všechno spojil dohromady, navíc ještě popularita Sutnara, bavili jsme se o literatuře, o nějakých umělcích a to byl vstup nebo iniciativa pana Skrbka. A to jsem celé jako zabalil dohromady. Máme tady funkcionalismus, máme tady nějakou kávovou kulturu, vyšší kulturu, máme tady češtinu jako opravdu důležité místo Akademie věd, nějakou instituci s váhou. A to je jak kdyby středobod toho hledání, kudy se vypravit a jak ten design jenom vlastně do toho zasadit. No a jako středobod našeho vyprávění jsme říkali, co kdyby kavárna tehdy espresso bar fungoval jako takový slabikář, že člověk neznalý kavárenské kultury přijde a dostane, bude proveden, dostane vybavení, pokud si chce založit třeba kavárnu a bavit se o tom. A skutečně ten servis byl taky nastavený, že najednou to nebyla kavárna, kde jste přišli, vybrali, koupili, odešli, ale že opravdu vás provedli, chcete to Chemexem, Aeropressem a tak dále. To znamená, se trošku rozvíjel i ten slovník, ta terminologie kolem kávy. Opět rok 2012-2013 je to teprve start té celé kultury a toho módy, kterou dneska máme. Takže slabikář, vidět tu kavárnu jako slabikář a celé jsem to shrnul dohromady. Tématem je káva a typografie. Úplně ten nejčistší styl, který nám, ten styl nám určuje především ten funkcionalismus, což je poměrně silný inspirační zdroj, se kterým můžete do nekonečna vytahovat a vědět, jak s tím vlastně nakládat. A tyhle věci se propojily dohromady v tom tématu. Nicméně přišla tady základní otázka, jak se to bude jmenovat. A já jsem extrémně vsadil na to, že to bude espresso bar. Dneska už espresso bar je, řeklo by se, takový generický jako slovníkový pojem, ale tehdy skutečně, když jsem udělal si rešerši, tak ji nikdo nepoužíval. Buď to byla kavárna, kafeterie, kofí a tak dále, kafe, pořád se to točilo kolem toho. Já jsem na jednu stranu byl bych rád, kdyby to bylo česky, ale zároveň, aby to bylo srozumitelné, řekněme, a tady jsme vybrali nějaký univerzální jako slovo spojení. Espresso bar a hlavně tou kavánou ukázat, jak má vypadat espresso bar. Jo, že si vezmete tu vlajku a řeknete, takhle chci, aby si lidi představili, že má vypadat espresso bar. A i když někdo bude kopírovat ten koncept, tak se nic nestane, protože to je ta kávová kultura v zahraničí, kterou jsme tady jenom dovezli. A když jsem potom poslouchal třeba rozhovory zákazníků, tak někteří vysloveně reagovali na to. Víš, Franto, to vypadá stejně jako v tom Berlíně, kdy jsme tam byli. A to je vlastně skvělé. Neudělali jsme nic velkého, jenom jsme tady nějaký koncept, nějaké přemýšlení přivezli do Prahy a otevřeli. No a když potom se hledali argumenty pro ten espresso bar, tak jsem třeba použil tady tento záběr. To, co vidíte vevnitř, je původní. Jsem chodil, nacvakal jsem si to, jak vypadá okolí a tak dále. Není to moc hostinné. Dneska už zmizely auta, už je to, no, jsou tam ještě auta. Je to průjezdné, ale celé to okolí není moc vábné. Nicméně argumentem, který by vám mohl pomoct, je vždycky kontext okolí. Tady vedle je prodejná akademia. Oni mají tam výrazné ty markízy zapadají do nějaké prvorepublikové představy o tom, jak vypadá obchod, tak jsem říkal, výborně, když tady jsou knihy, knihkupectví, tak my napíšeme kavárna, nebo v tomto případě espresso bar. Jo, že to zapadá dohromady pro ten barák, je to jak kdyby jednotný celek. Dále jsem hodně přemýšlel nad tím, co znamená první dojem. To, aby si lidé oblíbili tu kavárnu, tak z nějakých průzkumu a co jsem načetl, tak je to samozřejmě počet lidí, jestli je tam narváno, jestli tam prázdno. Někdy to pro nějaký typ podniku může být narváno dobrá známka, pro jiný typ zase je to špatná známka. Světlo, barevnost, jak je to vzdušné a tak dále. Už jenom tím, že se tam opravovaly ty vnitřní prostory, uvidíte pár fotek z interiéru, že se zbouraly nadhledy a podobně, tak tam vzniklo světlo, které tam nikdy předtím nebylo. A najednou argumentem bylo, podívejte se, jak vypadala funkcionalistická architektura. Když máte trošku vhled do historie architektury nebo umění, můžete tomu klientovi pomoct v tom, že
To bylo tehdy hlavně o hygieně, o světlosti, o tom, že to je bílé, když si představíte všechny ty nemocnice, školy, veřejné instituce, co se stavěly, tak to je hlavní představa o tom, jak má vypadat prostor. No a samozřejmě další body už záleží na vás jako na designérovi, a to je, jak se tam zorientuje, co bude ten hlavní oltář, kde se bude dívat, jak to rozhodíte, kudy ho provedete. To jsou všechno věci, které vy můžete ovlivnit společně s architekty a se zákazníkem a dispozice materiály jako detail. No a já jsem si jako ten hlavní oltář vzal menu. Velké menu, na které budou ti lidé se dívat a budou k němu zlížet, takže pod stropem. No a tohle je zatím návrh jenom z té úvodní prezentace, protože když jsem si řekl, že tématem je písmo a typografie, tak jsem si převedl nebo zakódoval vztah mléko a množství kávy do typografie, takže když něco double, tak je to dvojité, kávové, teda mléčné nápoje jsou v kurzívě a tak dále. Co je na tom nejvtipnější, takže když já jsem si myslel, že jsem objevil Ameriku, je to největší nápad, a prosadil jsem si ho, to prostě tam je tak zpracováno, tak někteří moji známí nebo zákazníci říkají si to třeba všimli na popáté, na podesáté. Takže zase je tady kontrast. Já můžu argumentovat tím, že to je super nápad, že to funguje, ale v podstatě hodně se snižuje počet lidí, kteří to v běžném provozu vidí stejně jako vy. Na druhou stranu, když už ti lidé na to přijdou, tak v tu chvíli jim dojde, že to je ultra skvělé a vlastně to místo milují ještě víc, ale je to tak dva ze sta. takže trošku, když už tady zmínila na tu pokoru, trošku se vám vždycky sníží ta představa o tom, že lidi to budou milovat úplně okamžiku. Ne, na druhou stranu, když chodíte do té kavárny jednou týdně, jedenkrát denně nebo pořád, tak ta kavárna je prostor, kde je dobré, když něco objevujete nebo stále se tam něco děje. No a samozřejmě přemýšlíte taky v rozmezí, jak to posunout dál, ten vizuální styl, jestli budou hlášky nebo nápisy. Hodně se to točilo kolem názvu Emma mele kávu. To byl jako kdyby nápad původní od Kamila Skrbka. Jednak to vychází Emma mele maso, takže tam byl ten jasný form. Je to ale přišlo, že to je takové dost prvoplánové, ale hlavně je to dlouhé. Takže na tom se můžu zastavit teď. Argument, jak přesvědčit klienta, aby trošku předělal svůj původní nápad, do kterého já bych nemusel ani tak vstupovat, vzal bych to, máme kávu, co teda se s tím dá dělat. Samozřejmě můžete to zpracovat graficky, to vidíte potom na dalších návrzích, kde přesvědčíte, že to je moc velké, dlouhé a tak dále. Ale tady jsem použil argument konkurenčního podniku. V Karlíně vznikla kavárna Můj šálek kávy. A já jsem říkal, no ale všichni v běžné konverzaci jim říkají šálek. To je takové to, že máte oficiální název a potom zkracujete. Jo? Na úřadech by o tom mohli vyprávět. Jo? Když se s váma baví, tak jedou jenom přes zkratky. Nebo na univerzitách. FTčko, FMko a tak dále. A vůbec tomu nerozumíte, nějaký žargon. No a já jsem říkal, tak proč bychom pořád jako všude opakovali Emma mele kávu. Skvěle to vypadá na tričku, jako for, nebo v sociálních sítích, ale v názvu. Nechme v názvu jenom Emu. Postavme to na tu Emu, jako tu hlavní hrdinku z těch slabikářů, kterou všichni známe. No a ty nápady se potom promítaly na tom typografie káva, tak co takhle, kdyby bylo jenom jedno velké písmeno. Samozřejmě naivita grafika, 30 písmen nebo 23 písmen v abecedě, tak 23 druhů kelímku, to je samozřejmě nerealizovatelné. Nicméně ta krása té typografie jako čistá grafika na tom jednom kelímku. No a samozřejmě spoustu dalších nápadů, jak to promítnout do interiéru a tak dále. Tehdy jsem byl úplně nadšený tady z tohle kola chutí a vůní. To je nějaká tabulka Skye, kde prostě popisují od třešinkové, čokoládové, oříškové chuti. Jsem strašně rád, že to klient nevzal. Dneska už to hned několika kavánám mají vylepeno, vymalováno. Je to už trošku jako de mode. A on to nahradil poměrně výrazným, velkým, modernistickým obrazem. Takže ne všechny nápady, které od nás házejí, jsou dobré a je
fajn, když máte parťáka, který si vybere opravdu jenom to nej, co mu sedí a on je ten, kdo to ve finále všechno skládá dohromady. Z čeho mám ale radost, je tady tahle tabule. To je z nějaké kavány nebo provozu, já nevím, je to napsáno hebrejsky, ale mně se obrovsky líbily ty vyměnitelné litery. A já jsem říkal, to chci mít velkou tabuli, kde se budou prostě vyměňovat litery, taková jako úžasný tiskařský stroj pod stropem. Jo. No a přešli jsme potom k debatě o logu, tady jsou první tři návrhy, které jsem představil, ještě v té úvodní prezentaci. Je to hra písmo a název, jo. Tady jsem jenom demonstroval, že Emma mele kávu, jak by to vypadalo, samozřejmě nějaké forky tady s kapkama a tak dále, ale čím dál více mě to inklinovalo k tomu, proč by se to, že by se to mohlo jmenovat jenom prostě Emma. A hlavně, že by se to mohlo rozvíjet, jakože co znamená Emma, že by to vlastně mohl být akronym. Všichni ho známe jako dívčí jméno, ale ono to bylo enormní množství aroma. Espresso, mocha, macchiato, prostě a najednou. My jsme si potom vybrali takový jako archetyp tvůrce, že by to místo té kavány, kde by to podněcovalo jako tvoření. A tady tyhle ty přesmičky a hrátky jako s jazykem nás enormně bavily. Možná nebudou bavit jako zákazníky, nicméně to baví jak mě, tak především Kamila, který si, a hlavně je to klient, který si to může potom jako rozvinout a taky se s tím hrát. EMA, co to může znamenat? No a teď bylo hledání té finální formy, samozřejmě velká inspirace 30. léty, od Bauhausu přes nějakou architekturu a tak dále. My jsme z toho vybrali čtyři favority a to dopadlo potom kombinací. Nicméně ještě než se finalizovalo logo, já už jsem věděl tehdy, že je důležitý výběr toho písma. A celé, všechny ty návrhy byly ve futuře. Takže úplně písmo, když vám řeknu v noci, vás budím, jaké je písmo funkcionalistické, Paul Renner, 30. léta, futura, jasně. A já jsem si říkal, no a to je takové jako dost napřímo, jako, musím hledat víc. Tak jsem našel úplně skvělý fond, jmenuje se Nobel. A on vznikl, on byl teda potom překreslený Ferrer Jonesem, ale on vznikl jako americká odpověď na evropské písmo futura. Když si představíte 30. léta, tak to bylo hodně velké vzdálenosti všude v tom světě. A někdo vzal jako futuru, inspiroval se jí, ale vlastně ji překresl. A to mi přišlo úžasné, že to je jak kdyby neznámé písmo, ale které vysloveně odpovědí nebo reakcí na to, že byla vydaná futura. Tak jsem se vybral tímhle směrem, ale hlavně jsem už tu chvíli věděl, že když to písmo doporučím Kamilovi, tak on s tím bude pracovat kdykoliv a já jako grafik u toho nebudu moct. Takže jsme u těch nástrojů a všechno, co se vytvoří v té kárně, je v písmu. No a tady je nějaká závěrečná jako studie a hledání těch forem, takže takhle nějakým způsobem vznikla Emma v kolečku. No ale samozřejmě tohle je podstatné, když si Kamil kupoval ten fond, já jsem předělával některé jeho znaky, většinou to jsou úvozovky, akcenty a podobně. Taky jsem tam schoval pod jednu klávesnici malé logíčko. Prostě hrajete se tam s tím a ku podivu já vám můžu garantovat, že tohle je dneska pro klienty daleko důležitější slide než třeba samotné logo. Protože logo je věc, která je finální, hotová. Ta se prostě jenom bere jako razítko. Tohle oni můžou tím psát, tím se tvoří. A když toto dostanou od vás jako nástroj, jsme se u těch cedulí, jo, tak já si myslím, a já nemám žádného klienta, který kdyby byl takhle vybaven, že by šel proti tomu. Jo, logo ho může třeba po roce, po dvou začít nudit, ale tohle většinou přijímají a mně se hodně osvědčilo psát všechno na písmo, někdy víc než na logo. No a i to nestačilo, pořád je to kavárna, takže ten svět, já teda jsem spíše se přikláním k tomu, aby se to rozšiřovalo, to znamená nejenom, aby bylo logo, písmo, barevnost, ale třeba i vymyslel nějaký vizuál, protože dřív nebo později, i když není v úvodním zadání, se ta kavárna musí nějak prezentovat, nebo jsou místa, kde si nevystačíte jenom s logem. Tak jsem vymyslel tady tuto kompozici, najednou Emma je v nějakém oblouku, nad tím se klene, teď jsou tady ten akronym je rozvedený a je vizualizovaný. To znamená, je to jeden z dalších formátů, jak rozvíjet tu značku a nespoléhat se jenom na to, že všude bude jenom logo.
No a samozřejmě s akronymy si můžete hrát. Jo. Nápadu je nekonečně mnoho, ať už jsou vizualizovaná, nebo tady jsou jenom představeny textem. No a samotná kavárna, což je za mě úplně nejlepší zkušenost. Já jsem do té doby jsem si uvědomil, že jsem nikdy nedělal žádný veřejný prostor. Ani výstavu, kromě svojí diplomky, ani nic, kde se pohybuje enormní množství lidí jako dav nebo jako masa. A ani gastro jsem nedělal. Nebo dělal, ale to bylo hodně brzo a neměl jsem ještě sto. A tady jsem si mohl vyzkoušet, že jak se vlastně chovají lidé v té kavárně, jak jsme se bavili, jak jsem mluvil o tom prvním dojmu a tak dále. A tak jsem si jako rozhodil, abych měl ten argument při debatu, při debatě s Kamilem, kde všude, jestli to bude menu na stolech. Já vůbec jsem nevěděl, jak bude ta kavárna vypadat. Jo. Jestli to bude, jestli se vsadí na ten personál, jestli to bude u toho u pokladny, anebo jestli to bude velký menu board. Tam jsme měli dost velkou debatu o tom a já jsem pořád pátral, proč a priori odmítá nebo nepřijal tu myšlenku. Tak jako spousta myšlenek prošlo jako po másle, tak najednou jsme se zasekli. A Kamil mi neustále přesvědčoval, že potřebuje mít vyměnitelnou tu nabídku, že nemůže být pořád fixnutý jenom na jedno. A já jsem byl přesvědčen o tom, že ale to je ten oltář. Ono to je deska o velikosti billboardu, je to fakt velké, zabírá to 80% šířky té kavárny. A nakonec jsme došli k kompromisnímu řešení, že ta stálá nabídka, která fakt bolela, jako vybrat všechno, je nahoře a dole je pruh, kde se vyměňují boardy, když je, nevím, nabídka vína, nabídka limonád a tak dále. Takže se našel krásný kompromis. Zase já jsem o něco ustoupil, Kamil do toho vnesl nějakou svou jako starost o ten provoz a o to, aby to fungovalo. Co mě těší, 3 roky se na ten board nesáhlo. I když jsme na začátku řešili žebřík, výměna, jak to bude rychlé, jak dlouho to bude trvat, nesmí to být náročné, nesmí to být nákladné. 3 roky to tam viselo. Takže ve chvíli, když si za něčím stojíte a ono se to potom, tak se to prostě usadí a zjistilo se, že to funguje a není potřeba to měnit, protože je tam místo, kde se to měnit dá a je to blížší, nemusíte lézt někam ke stropu. Další velký argument byl, opět, představte si do 2012, strašná popularita, nastupovalo psaní křídou. Všichni to začali milovat, kaligrafie, to až později, ale prostě křída a že to takové autentické, hledaly se ty formy. A zase, když jste dobrý pozorovatel a díváte a znáte jiné kavárny, tak třeba v té kavárně Mušalé kávy měly vždycky moc pěkně udělané tabule. A samozřejmě potom máte zákazníka, který si řekne, já to chci mít stejně jako ten soused, ale je dobré mu vysvětlit, co to znamená. Většinou se na začátku to napíše moc hezky, ale potom za týden měníme nabídku, ten, kdo to psal, je přítomen, není přítomen, co kdyby jako to zmoklo, kdo to napíše a někdo se stydí psát, není to hospoda, jo, kde prostě napíšete guláš za 50. Jo. Takže najednou jsme došli k tomu, že sice to vypadá hezky, ale vypadá to většinou hezky jako s fotografiema. V momentě otevření, jo, nebo v momentě, kdy se na to jako soustředí ta pozornost. Ale v tom denním provozu většina těch cedulí až tak pěkná není a práší se z toho a je z toho. Takhle já jsem říkal, to mi vůbec nezapadá do toho funkcionalistického baráku. Jo. A je tahle hipsteřina. Jo. Prostě to zkusme to udělat fakt jako čistě a z čistých materiálů. No a tohle tady přišlo třeba moment setkání, jak navrhovali, nebo ta představa architektů o tom. To není můj návrh, to udělali prostě architekti a teď jsme se potkávali. A já jsem navíc pořád prosazoval ten menuboard, tak samozřejmě Kamil říkal, no já to tam chci vylepit, abych věděl, jak to bude čitelné, jo, a tak dále. Takže dobrá je zkouška ohněm. Uprostřed mezi dělníky jsme se prostě dívali na to, jak tam vypadá kapučíno. No a samozřejmě to bych nebyl grafik, abych neudělal zákres, abych nenalákal na to, jak to bude. Bavíte se s nějakým věci budoucí. Tohle většinou bývá vedle toho písma jeden z největších argumentů. Jakmile to vidí na zákazník a zapadne mu to, tak je to většinou ruka v rukávě. No a takový je finální výsledek. Takhle to vypadalo, to je nádaná reprezentativní fotka, jak všechno vypadalo v momentě otevření. Nádhera. Samozřejmě za chvilku se budeme ukazovat, jak je to v denní praxi.
Nicméně na tomhle bych mohl popsat jednu dobrou zkušenost, že když se to otevřelo, což... A, tak ještě ne, tak ještě do toho vstoupím. Toalety. Důležitá věc v jakýmkoliv veřejném prostoru. Nevím, jestli jste příznivci kreativního řešení nebo naopak normovaného řešení. Já kreativní řešení nemám rád. Už se mi několikrát stalo, že se regulárně popletou. A taky jako grafik jsem byl svědkem toho, když jsem ve své... Když mě oslovila vlastní reklamní agentura, udělám piktogramy a orientační systém uvnitř agentury, tak jsem samozřejmě vymyslel úplně nejkreativnější piktogramy. Panáček, holčička, inspirováno, člověče, nezlob se, a všichni to znali a všichni měli to rádi a bylo to kreativní. Do chvíle, než přišel kurýr zvenku, já jsem stál u recepce a zeptal se, kde jsou toalety, a recepční říkala tam, a on regulérně se díval, on to nebyl schopen vůbec dekodovat. A tam jsem zjistil, a od té doby si toho strašně vážím za tu zkušenost, nenávidím hyperkreativní označování toalet. Jenomže já mi lápat, Emila a Evu. A jak to teď jako nabídnout? Tak proto jsem tam doplnil regulérně přiznané muži česky, anglicky. Takže zvolit kombinace obojího. Já jsem si zachoval kreativu, ale zároveň jsem nespůsobil to, aby ti lidé, návštěvníci, já u toho nebudu, já je tam tahat nebudu, jo, tak aby se nestratili. No a samozřejmě to rozkreslíte, takže někam jim zakážete přístup. Na to, jak je to malý prostor, je tam docela dost dveří a všechno jsme to polepili, ale poměrně je to úspěšné a já mám z toho radost, že se to mohlo realizovat. No a o půl roku později, tram-tadadá, otevírací párty, a já jsem mohl mít teď úplně skvělou roli antropologa, protože já jsem tam asi 2 nebo 3 měsíce chodil sedět a pozoroval jsem se, jestli to, co jsem všechno nakecal do hlavy tomu Kamilovi, jestli je vůbec jako relevantní. A hlavně tam byla spousta věcí, které já jsem neovlivňoval. Neměl jsem rád ty židličky. Jo, dneska už jsou ty stoly dohromady spojené. Ty židličky jsou někde z aukru koupené, repasované, jsou to židličky z základních škol. A já jsem to prostě neměl rád, byl tam, jo, tady vlevo nahoře, hodiny, neměl jsem rád, spoustu nápadů, co tam bylo, tak jsem říkal, to není čisté, já jsem byl strašný purista a chtěl jsem mít prostě vysněnou kavárnu, jenomže to není moje kavárna. A až potom jsem docenil vlastně tu roli, jak si ten Kamil vybíral tady od architekta, tady od Lumíra a tak různě si to poskádal a tohle je výsledek. Nemůžu s něčím souhlasit, ale to je tak jediné, co s ním můžu udělat. S čeho mám velkou radost, že tady vznikl velký stůl, takzvaný komunitní stůl. V roce 2012 docela významná věc. A já třeba, když jsem pozoroval, lidi nechtěli sedět vedle sebe. Dneska už s tím nemají problém. A skutečně tehdy já jsem se ptal těch baristů, prosím vás, a ti lidé jako sedí? No, oni moc nechtějí, vždycky mezi nima židlička se tak ostýchají, jo. Druhá věc je, tady jsou světla nad tím barem, protože chtěli mít samozřejmě baristi jako světlo. Jenomže to vadí, protože když máte projekt menu board, tak jako jsem tam pozoroval, jak lidi jim to vadí. Jo. Takže než se dívat, jak říkala Věra, já to ještě doplňuji pozorovat. Jo. Skutečně být v té roli, jak se ti lidé chovají v tom množství. Nejsou vaši známí, chovají se velmi přirozeně a dost často to bývá jako kdyby velká rána mému egu a mým nápadům, protože spousta mých nápadů najednou nemusí fungovat, protože se ti lidé chovají úplně jinak, než jsem si vysnil v ateliéru. No a z čeho mám největší radost je, že se povedl koncept, ale to je samozřejmě koncept teoretický a to je takzvané neviditelné logo. Většinou si představíte logo, že by mělo všude zářit, jo, když už něco tisknete, tak je to velké, barevné, já nevím co všechno. A tady se povedlo to logo, že jenom doprovází ty lidi a prakticky, když máte ten vizuál nebo ty toalety, že to je, ten vizuální styl je rozšířený na mnoho dalších médií. A třeba když vytváříte na otvírací dobu, tak se zaměříte na to, z jakého je to materiálu. Protože já úplně bytostně nenávidím, když už to má být průhledné, že to je takové to mléčné. A teď tak sháníte tiskárnu, jako kdo to má. No a tiskárna vám řekne, jo, jo, to je, je to 3M-ko, je to super, je to ultra clear, ale je to xkrát dražší. A teď jste na jinou situaci, že sice máte skvělý design, máte nějakou představu, máte nějakou ambici, no a teď musíte přijít před tím klientem a říct mu, no jo, ale bude to xkrát dražší, než kdybyste šli nějakou klasickou cestou. Jo.
Naštěstí to povedlo a on do toho investoval a opravdu je to průhledné, průzračné, takže přes to vůbec nevidíte. Není to nějaká placka jako tady a Degustacion je hodně drahá restaurace. Jo, jako to v Praze představuje úplně špičku a přesto já podle toho poznám, že prostě šetří na takovém detailu, jako je otvírací doba. A nebo šetří na grafikovi, který ani o tom neví a nedoporučí, jak tady tuhle věc vyřešit. No a neviditelné logo je takové, se kterým se setkáte na místě a prostě vůbec na vás nekřičí. Jo. Takže třeba na účtence a tady, jo, představte si, to logo má asi 5 nebo 5,5 mm. Jo. Nikde nekřičí, jo, protože ten styl rozhoduje. Jo. Tady, jo, nikde není Emma, spíš si hrajete s tím vizuálem. Tady. Takže z toho já mám velkou radost, protože se to povedlo dostat pod kůži. Kamil má písmo, se kterým může psát. Logo, se kterým může pracovat, ale nikde není jako vykřičené. Třeba úvodní stránka webový webu. Jo. Jo, mimochodem, k tomu se ještě vrátím. Když máte jakýkoliv podnik otevřít, tak všichni samozřejmě potom se nastává otázka web. A já jsem říkal, tak udějme web jako leták, jedna stránka, kde to je, jak se to jmenuje a kde je otevřeno. Co vás doprčit může na začátku více zajímat. A potom zkusme udělat. Výhoda je, že dneska i kavárny chápou, nebo jakýkoliv gastro, že to chce mít v sociální sítě a tam jedete ten denní provoz. No a když jsme se bavili o tom, jak to pokračuje nebo jak to žije dál, tak některé plakáty jsem navrhl já, ale většinu z nich si dělá skutečně sám Kamil. Má k tomu nějakou šablonu, do té to prostě sype, ať už je tam nabídka, anebo taky svůj názorový nějaký postoj k volbám, jako třeba v tomto případě. Jo. No a samozřejmě, co by to bylo za kavánu, kdyby se neřešily kelímky. Jak už jsem zmiňoval v úvodu, že jsem chtěl mít ty velké písmena a hlavně jsem dělal rešerši, tak jsem si pozbíral všude kelímky. Samozřejmě všude jsem vypadal divně, jak to, že chci 7 kelímků najednou. Ale jsem chtěl jenom dokázat, že všude se opakuje to logo. Velké logo a přesto i ten. A já jsem chtěl mít kelímek, kde bude každá ta velikost bude mít jinou literu, jiný znak. No a samozřejmě to by nebyla Emma, abychom si nehráli s češtinou, takže když jedna strana je velké písmeno, extra medium akorát, tak vzadu si můžete spojovat jako, nebo hrát si se slovy a vzájemně mezi sebou vytvářet ty akronymy, vždycky EMA. Je to spousta práce, ale na druhou stranu u tady těchto konceptů jednak máte z toho radost a jednak to je jediná cesta, jak by mohl žít. A taky, aby ten kontakt se nestratil mezi mnou a Kamilem, protože vždycky jednou za čas, ta spolupráce je třeba 5letá, prostě přijde ta potřeba, co kdybychom udělali tohle nebo tohle. Takže po čase přišla poptávka šálky. Lumíre, sehnal jsem skvělého dodavatele, šálky v limitovaných edicích můžeme vyrábět. Tady jsem začal pracovat, jsem si říkal, tak fajn, tak logo už fungovalo jako trošku takový jako ikona, tak co bychom to udělali takhle, no a potom jsem si říkal, hele, co kdyby to bylo takhle úplně jednoduché, z jednoho prostě důvodu, všechny tyhle předchozí nápady nejdou vidět, když máte to pěkné kapučíno, jo. A tady ouško taky jsem pátral potom, jestli to může být něco jako umístění na nezvyklém místě. Když ukážete tenhle ten návrh někomu, kdo má espresso bar, tak vám řekne první věc, ale my podšálky nepoužíváme. Aha, tak fajn, tak s tímhle nápadem jako s podšálky vůbec nemůžete využívat. No a celé to děláte jenom kvůli jedné věci, která vám dojde často až na konci, a to je, že to děláte kvůli Instagramu. Protože tohle jsou fotky a lidi fotí a hashtagují. A vlastně ten hrnek je hlavně cool jenom proto, že tam jsou ty super fotky a ten branding tam máte vždycky. Jo, takže najednou vy přemýšlíte hodně dopředu, jak ti lidé budou s tím nakládat ve chvíli, když to budou někde sdílet na sítích. Jo. Tak to je ten Berlín, jo, jak ho prostě přinést tady, přemýšlet dopředu. A poslední věc, kterou jsme realizovali, je zakázka Lumíre, chtěl bych potisknout balící papír. No, tak první, co vás napadne, tak jednoduché, vezmete logo ve správném rastru, ho rozmístíte a tak dále. Je to ten nejlevnější potravinářský papír. Když toho nakoupíte, tak vám asi přivezou 14 tun, jo? Teď nevíte, co s tím. No a já jsem měsíc a půl dělal osmisměrku,
o rozměrech 300 na 200 mm. Jak nakombinovat, teď pozor, 350 slov tam je a 50 mikrolog, které mají opravdu asi jenom 4 mm. A tohle jsou fotky, to je fotka od jedné zákaznice, kterou když jsem viděl, tak jsem ji požádal přes e-mail, jestli mi může dát high-res té fotky. Ona mi ho poslala, to je její přítel, který to prostě poctivě jako luší. Tohle má velký úspěch, jo? Prostě lidi se s tím hrají a tak dále. Tak to mě velmi těší a řekl bych, že tohle je kdyby pro mě vrchol té spolupráce, že najednou už ti zákazníci, kteří si skutečně kupují to kafe, jsou ti tvůrci, kteří to opravdu dotvářejí. Už to nejsem ani já, částečně už to není ani ten Kamil, ale už to jsou sociální sítě, Šemptanda a tak dále. A myslím si, že to je skvělý případ, že se úplně zbavíte, jak kdyby pořád všechno dělat do nekonečna. Takže já vám děkuju, omlouvám se, bylo to trošku delší, ale ten příběh je i pro mě velmi fascinující a děkuju za příležitost, že jsem mohl ho takhle sestavit. Ještě to nikdo nikdy neviděl. Takže děkuji Venerko, děkuji Moravské galerii, že jsem ho mohl takhle představit a děkuji vám, že jste to vydrželi se mnou. A pojďte do nás, jdeme si povídat. Děkuji. Máte dotaz? Napadlo vás něco? Já se určitě zeptám. Já tě vnímám jako napůl marketéra, napůl designéra. Je to správně a chtěla bych se... To je jako dotaz. A chtěla bych se zeptat, co bylo dřív, jestli vlastně nejdřív jsi byl marketér, co vlastně se nějak natchnul pro design, nebo vlastně naopak, jak to vzniklo, tahle kombinace? A jsem absolventem fakulty multibinárních komunikací ve Zlíně. A charakteristické pro tu fakultu je, že má část marketingovou a část tvůrčí. Takže to je moje alma mater, ze které jsem vycházel. A než jsem se dostal na vysokou školu, tak jsem studoval obchodní akademii. To znamená, když to spojím dohromady, měl jsem rád peníze a umění a ten grafický design nebo reklama, teď bych řekl, že to byla reklama, je jako ten úžasný, jako ten střed zlatý. Takže spíš je to vývojové fáze, ale já si myslím, že tady tenhle mashup, to propojení je v každém oboru dneska už jak kdyby nutností, nebo je to úžasné, když třeba z architekta se stane grafický designér, nebo třeba z antropologa by se stal. A ono se to bude dít, protože já osobně považuji grafický design jenom za způsob komunikace. Není to pro mě ani tak disciplína jako umělecká, ale spíš jako komunikační nějaký výstup. Jo. Takže i všechny ty věci na pozadí, ale i argumentace jsou pro mě dost důležitá. A jsem za to rád, že se i mění ten pohled na to, protože třeba loni mě velmi inspiroval jeden článek, kde ten autor popisoval, jestli jste designér, vykašlete se na tvary, barvy a písmo. Což mě úplně šokovalo, jsem říkal, co mám teda dělat. On říkal, zajímejte se o tři věci. První je, rešeršujte. Prostě rešeršujte. Rešerše, audity, furt dokola, to znamená to pozorování. Druhý bod, zajímejte se o biznis toho zákazníka, kterého máte. A může to být velká korporace, může to být státní instituce, může to být galerie. Biznis, poznejte ho, jak to funguje, co tam funguje, jaké jsou vazby a tak dále. A třetí, konkurenci. Znejte jako konkurenci toho zákazního, kterého děláte. A to jsou tři body, které mě velmi oslovily a vlastně to zapadá. Já napsal to designér, jo, tady tohle. Na to se zaměřte a to je jak kdyby cesta k úspěchu toho. A já to tak vnímám, že potom ten grafický design je jak kdyby jenom forma, jak se to dostane ven, jak se projevuju. Mohl bych stát na pódiu a mluvit, ale já prostě dělám jako grafiku. No. Tak asi takhle. A asi byl první teda marketér, no dobře, no. Je to větší. Díky. Někdo nějaký dotaz? Já zkusím navázat na ty rešerše. Jakým způsobem vlastně to reálně fyzicky v tvém životě probíhá, když děláš ty rešerče. Jako sedneš si za Google a teďka 16 hodin prostě drtíš linky zprava doleva, nebo jak to probíhá? Jo. A baví tě tato fáza víc než ten design, anebo naopak jako radši kreslíš a tvoříš, než researchuješ? Beru to tak, že to je jako studie toho problému, nebo taky hledání řešení. Jo, opravdu žijeme ve světě Google, žijeme ve světě enormně dostupných dat. Takže nejsem fixovaný na jednu úžasnou knížku, ze které vycházím. Nejsem fixovaný na jeden styl, který rozvíjím. A reklamní agentura ve mně budovala přesvědčení,
že vlastně rukopis není moc dobrý jako do branže, ve které dělám, protože klienti jsou různí, potřeby jsou různé, komunikační linky jsou různé. A člověk by se měl spíš naučit té adaptace na ten konkrétní problém a hledání toho řešení v rámci toho problému. Takže rešerše je pro mě dneska jak kdyby stěžejní věc hned na úvod. Je to často, řekněme, to téma. Jo, to téma. A potom ono hodně funguje v té argumentaci, protože když jdete na první prezentaci a můžete se bavit o tom, tak jak to měla i Věra, jo, cyklistický svět, co to představuje, je to takhle, nebo je to takhle. A když je to formou moodboardu, nebo jenom ukázkou, jak to dělají jiní, tak všechno to pomáhá a myslím si, že pro tu komunikaci s tím zákazníkem mu to dodává jistotu, že rozumíte, jo, že hledáte. On se třeba někdy dozvídá věci, o kterých netuší. Když jsem spolupracoval s kooperativou, tak jsem na první nebo na jednu z prvních schůzek jsem přišel tu, že to jsem netušil, že máte v logu si symbol svaté trojice, jako triketry. A tam seděli a počkejte, jak to myslíte, to jsou ty propojené, jak má kooperativa, propojené ty trojúhelníky. No a takhle jim ukážete obrázky, jak se to od keltských symbolů, prostě jak křesťanský. A já jsem říkal, vy to nevíte? Ne, no tak máte obrovské štěstí, protože vlastně a jako to je skvělé pro pojišťovnictví, že má někdo tohle v symbolu, jo. A samozřejmě sedíte s lidmi, kteří jsou manažeři a kteří nebyli tam v době, kdy to logo bylo schváleno a třeba to prezentoval ten grafický designer, jako Kafka Design, myslím, že to dělalo. Ale prostě ta ztráta na té paměti na straně toho klienta bývá velmi často a vy jako designer vlastně do toho vstoupíte, že to představíte, že fajn, co znamená kavána roku 2018? Je to rozhodně kavána jiná než roku 2012? Jak to vidíte vy, jak to vidí a takhle. A v tom ty rešerše jsou úplně nezastupitelné prakticky. Jo, a je to takže doopravdy tam přijdeš a sebevědomím rozebereš vlastně historii jejich loga. Žádný jako já může si to myslím, být nebo tam prostě přijdeš s tím, že no, takhle to je, já to tam vidím. U silných symbolů, což je třeba právě ta kooperativa, tak to může tak být. Nebo, nevím, trojlístek České pojišťovny, ale když potom máte EMU, tak tam to není až tak silné, tam vzniká to logo jak kdyby z ničeho, tak tam je zase rešerše funkcionalismu a bavíte se o tom, jak se tehdy dělal, jako, co to byl veřejný prostor, jo, a tak dále. Takže jo, hlavně je to spojování na první pohled kdyby nespojitelných věcí, jo. A to zase pomáhá ta rešerše, jo. A můžete někdy objevit třeba teď já spolupracuju s letištěm Praha a tam jsem hledal nějaký motiv, raster, který by nebyl součástí stávající vizuální identity. A přišel jsem na to, že angličtina puntíkovaný vzor označuje jako polka dots. Puntíkovaný vzor, když to řeknu, všichni si to představí. A já jsem říkal, letiště, vy můžete používat polka dots, protože není nic češtějšího, protože polka pochází z Česka. A najednou se jako seplo, takže dostanete takový ten teoretický základ pro něco, co je jako kdyby úplně, no tak to je puntíkovaný vzor, jo. Ale fakt najednou to úplně vyfutrujete a má to nějaký racionální jako podklad, protože většinou tím se snažím prokázat, že jako designér vybavuju toho zákazníka, aby on při jednání v kuchynce se svým šéfem, na bordu, s manželkou na dovolené a kdekoliv, byl schopen říct, co to tam vlastně v té práci dělá a co to tam vymyslel za blbosti. Jo. Je to paradoxní, ale ti lidé skutečně ze schůzky s váma by měli být opravdu vybaveni a nejenom obrázky, ale i tím jako buď příběhem, jak jsme k tomu došli, jak to všechno vzniklo a to se dá jedině tímhletím způsobem. Že jenom vytáhnu na světlo světa nějaké jak kdyby evidentní věci. Velmi rád pracuji s něčím, co je úplně elementární, protože potom je velká šance, že se to nestratí v překladu. Jo, takže spíše takhle. A zvláště, pardon, děláme jako u identity, jo, se bavíme, asi každý jiná oblast potřebuje nějaký jiný přístup. Ale u těch identit to chci hodně, aby ta protistrana, ten klient, on s tím bude žít déle než já. Jo, pro mě je to zakázka na pár měsíců, ale já chci, aby s tím pokračoval, aby za 2 roky nepřišel jiný grafik, řekl, tohle je všechno sračka, co to tady máte, vypadněte s tím. A on, když je takhle vybavený, tak potom hodně se eliminuje ta snaha, že se po 2 letech něco mění, po půl roce. Mimochodem u kaváren, já si třeba osobně myslím, že by ten design takhle nepokračoval a nevyvíjel se,
pokud by se ta kavárně nedařilo. Jo, nepodařilo se mi třeba uhálit čistý prostor. Jsem chtěl takovou tu skandinávskou čistá deska, tam není nic, jenom... Jak jsem to viděl v tom Dánsku, úplně jsem tak viděl. To prostě nejde, jo. Češi to neudrží. Tady se hodí dortík, tady se hodí něco, my prostě... A je to skvělé zjistit, protože já do příště už nebudu tohle nikoho nutit, protože to nejde. Jako pokud by to bylo jako v Česku, jo. My na to nemáme buňky, na druhou stranu si třeba hodně hrajeme ze slovy a tak dále. A... No, pardon, já jsem trošku rozvinul tu vaši otázku, jo. A je to hodně, no, to je nepříjemné dělat tady tyhle ty příběhy, o tom to máte celé v hlavě a chcete to dostat ven. Jestli to, si to chcete nechat jako do Prahy, do kavárny, můžete přijet, občas tam sedím, jo. Já se teda zeptám, ty jsi totiž na začátku říkal, že vlastně jedna z těch zásadních věcí byl ten brief, že jo? Že to je to, o co se vlastně opíráte, a tam bylo úplně vidět, jako co jsem stihla přečíst, že ten klient byl hodně vzdělaný, hodně uvědomělý a hodně dobře to jako zadal. Tak co bys vlastně doporučil třeba designérovi, který úplně nemá buňky na tady to briefování, jo? Já to třeba sama ráda dělám s těma klientama, že si to od nich jakoby, že to stvořím spolu s nima, ale co vlastně má dělat grafik, který na tohle úplně nemá buňky? Má si jako přizvat nějakého marketáka k sobě, nebo jak bys to vlastně řešil tady tohle? Někdy stačí vizualizovat slova. Jo, nevím, máte schůzku, klient pořád omílá, nevím, inovace, krása, estetika, to je jedno. Nějaké slovo, které se stane středobodem té debaty. A vy jako designér jenom na další schůzce přinesete, co si o tom myslíte, jo? Pokud není ten brief jako sepsaný. Já musím teda říct, že to je opravdu taky exkluzivní jako ta spolupráce. Ale já bych prostě jenom vizualizoval. Jo? Začal bych úplně nejskromněji, úplně od začátku, proč si mě vlastně najímá. Protože třeba dělám z obrázky, co já vím. A si klidně, jako spousta lidí si může takhle myslet naivně, jaká je moje práce, ale já do toho vstupuji jako ten, který ho tím provede, a u toho jsem najatý. Takže určitě obrazově, určitě sepisovat, určitě klást otázky. Některé zakázky začínám tím, že se píšu prostě seznam otázek a oni odpovídají a ty jsou ryze marketingové. A na druhou stranu se dají ale všude najít. Jo. To třeba v Česku je to problém, ale v angličtině není, oni nemají opravdu problém to zveřejňovat. Takže když si dáte jako branding a zadání, tak skutečně stačí jenom, když si stáhnete úvodních 8 otázek, na co se máte zeptat svého klienta, když jdete na první schůzku. Angličtina je v tomhle tomu úplně plná. Jo? To znamená, když není jako marketér, tak může jenom tady tohleto kopírovat. Tam je totiž klíčová ta interpretace, ne ta samotná otázka. To znamená, kdo to jak pochopí, a tam už musíte jako vědět, jak se s tím naložit. Jinak, když se ještě vrátím té kavárně, mně na jednu stranu to vypadá skvěle, že máte klienta, který mluví o funkcionalismu, mluví o Sutnarovi, můžete se bavit spolu. Dokonce on byl i grafikem v 90. letech na pár měsíců, co mi říkal, proto většina těch výstupů je normálně v grafických softwarech. On je má a prostě je zpracovává. Na jednu stranu to vypadá, že to je super, na druhou stranu, no jo, ale tak jako on bude mít taky to ego, taky bude do toho vstupovat, taky chce být hyperkreativní a taky... A už je na mě jako na designerovi třeba ta identity, kde mu nechám ten prostor, protože ho tam musí mít. Kdyby ho úplně svázal, to byl právě ten cringe nebo ten střed v té debatě o tom menu boardu. Já jsem tlačil jednu věc a on prostě ne, já to chci mít vyměnitelné, no ale to nejde dohromady. A pořád, a tam se to vymyslelo tímhle kompromisem. Jo. Takže je to už potom o vyjednávání a já si myslím, než marketér je potom být empatický. Pozorovatel a empatie. Jako tímhle pro Bůh se dá vytvořit úplně všechno. Ale tyhle dvě věci se musí spojit dohromady v osobě jakéhokoliv designéra. Jo. Myslím si, asi tohle bych poradil. Když tak na Věrku taky můžete vznášet dotazy, jestli chceš tady si sednout do křesílka. Já jenom chci, že jsou teda to úžasná práce, ta kavárna. To je moc líbě, nebo hlavně, jak jsi to vysvětlil, ten postup,
Jo, pardon, ten postup, ten proces, jak jste měl ty slajdy, ty okýnka, místo a tak, že vlastně to místo je strašně důležité, že někdo si vytvoří kavárnu na, a o tom se i vlastně nějak jako tady toto téma řeší i Veronika dál, že vybrat vhodný místo na ten daný obchod, ať je to kavárna, ať je to restaurace, ať je to obchod s knihama a tak dále, že důležitý je to místo a pak už člověk může minimální investice do nějaké reklamy a už tam ty lidi chodí sami, že jo? Ta frekvence, ta návštěvnost. Zrovna u kavárny nebo u gastra, asi přepokládám, to je intuice, nemám zkušenost s gastrem a nikdy bych to nechtěl dělat, mimochodem díky zkušenosti s kavárnou. Takový ten vnitřní sen o tom je, měl bych jednou kavárnu, to by bylo super. Ne, nikdy. Protože za prvé ta kavárna by musela být dokonalá a já bych se zbláznil, jo? Takže když otevřete nějaký takový podnik a dokonce i galerie, tak můžete počítat pořád s tím, že lidi jdou kolem, tak se zastaví. Ale když chcete mít úspěšnou a výdělečnou, což předpokládám, že by chtěl mít asi každý, když to otevírá, tak vy potřebujete dostat lidi i z větší spádové oblasti. To je úplně stejná ekonomika, jako když přemýšlíte o státu, že export je to, co vám udělá ten stát bohatší, tak v tomhle tom je to úplně stejné. Ti lidé musí jet, buď máte síť, a my jsme se domluvili, že EMA principiálně není síť kaváren, i když se už to děje, protože má druhou sestru, má pobočku, takže... Je to taky EMA, takže jsme prostě udrželi, že všechno, co jsem navrhl, tak se prostě jenom kopíruje a prostě je to EMA. Je to nějaký styl, nějaký přístup prostě k tomu kavárenskému provozu a to prostě zachováme. A jestli z nich bude 40, to asi nikdo... Ale na začátku to nebyl business model postavený na tom, že to bude síť kaváren. Je to fixované na jedno místo. A výhoda najednou je, že se to jmenuje prostě EMA, že to má krátké. Slabiká, ta čeština je prostě univerzální. A je potom ten příběh toho vzniku, jako kde to vzniklo. Ale to je v závorkách. No, takže pokud ty kavárny není v síti, tak... Do za EMO. Jasně, nejvtipnější je, sejdeme se ve mně. No. Ale napadlo tě to taky. No, já jsem to slyšel xkrát. No, jo. Na tom je vůbec krásné a mě to těší. Máme nějaké české slovo, které je v češtině. A ještě před 10 lety, nedej bože před 20, před 15, byl víceméně odpor k tomu dávat podnikům jména vlastní. Dneska se tomu lidé brání o dost míň, máme, nevím, tady bar, který neexistuje, jo. To jsou opravdu už úplně přístupy jiné, než známe. Jo. Lidi si tam dávají svoje jména, Jana, Honza, i kdyby tam, už jsme na to nastavení, že už to můžeme přijmout. Před 15 lety by to byl prakticky neprodejný koncept, kdyby byl postavený jenom na jméně. Krásně se na tom ilustruje, jak se vlastně jsme sebevědomější, jedeme a už nám to nepřijde divné. EMU skloňujeme, můj šálek kávy skloňujeme, máme tam kavárnu, co hledá jméno, což je peklo, protože když to chcete někomu říct, tak jsme vytvořili zkratku KCHJ, což zase vtipné, protože část Prahy je HJ. Jo. No, takže jo, s tím názvem, no to je velké téma. Řešili jste někdy název něčeho, kromě svého psa nebo dítěte? No, to jste šťastní lidé, no. To je fakt nejtěžší. Já se ještě zeptám na ten manuál. A v jaké fázi té EMI ty jsi třeba odevzdal nějaký manuál? Protože mi se často stává, že za mnou přijde nějaký jako potenciální klient a řekne, no my potřebujeme vizuál a do 14 dní bychom ho rádi měli hotový, takový to PDFko prostě. Yeah. A vždycky říkám, že to je prostě nesmysl, že takhle se to nedá nějak zakořenit, že je potřeba dělat ty výstupy a fakt si to postupně schválit a vyargumentovat, protože pak si to fakt jako... úplně zase je nejvíc do hlavy toho klienta, on to pak sám drží. Tak vlastně nakolik ty si potom po tolika výstupech a po tolika schvalování a bojování a argumentování, nakolik vlastně si musel odevzdat vůbec nějaký jako manuál? Ten manuál má asi 4 stránky. Je to jednoduché, protože tam máte Kamila Skrbka, jednoho člověka. Ten to platí, ten to dělá, ten to schvaluje. Navíc je ještě super v grafickém programu něco dělat, to znamená, on je ten středobod. A manuál není třeba, protože se bavíme o konkrétních médiích. Šálek, balící papír, cenovka. A ten boj je skutečně o jednotlivá média, jak bude vypadat webová stránka a tak dále. To znamená,
je tam spíše ten look and feel, to, co je problém v Česku jako prodat, ale je to jenom dáno souhrou okolností a tím, že to je tahle kavárna. Potřebujete mít jednu výraznou osobnost jako majitele, potřebujete mít nějakou dlouhodobou navázanou spolupráci, protože to, co ty si popisovala, je klasický ten externalizovaný model. Tak vy jste ten dodavatel, tady je objednávka, fajn, dodáme část peníze, všechno je sváleno. Jo, tam v té firmě, té kultura, kde funguje všechno takhle. Jo, dostanu manuál, tady je tiskárna, tiskárno, tiskně, tady je manuál. Jo, a takhle to funguje. To je taky správný model, modernistický, zavedený a funkční. Tady je to kontextuální. A co kdyby to bylo takhle a takhle? A co kdyby ta loga byla malá? Co kdybychom jako udělali zajímavé záchodky a zase tady menu board prostě předěláme? Jo? Je to fakt fixované na to médium za médiem. Proto to neviditelné logo, jo? Je tam spíše ten look and feel, než samotný nějaký jednotný vizuální styl. Ten je ve vlastnictví spíše v rukách toho majitele. Jo? Může přijít za pár let a říct, hele, já to potřebuji celé předělat, už se mi to nelíbí, tak si najdeme asi jiného grafika, celé se to předělá, uvidíme. A nebo to bude žít v takové podobě 20 let, nevím. Ne, manuál tam není. Dík. A Věrko, vlastně ty pro to koupaliště Kraví hora, tak tam si určitě odevzdávala nějaký manuál, ale tam bylo právě strašně problém, že tam není ta osoba. To patří pod město Brno a tam je jasný, že se budou neustále vlastně střídat ty různé osoby. Udělala bys třeba ten manuál jako nějak jinak nebo nějak prostě, já nevím teda, v jaké fázi ty jsi odevzdávala nějaký manuál nebo jak to bylo, tak když tak, kdybys to měl. No, já bych teď už to udělala tak, že bych jim předala ani ne tak manuál, ale možná jenom tak tři stránky s logem, jak mají používat, ale jinak bych jim předala šablony. A to by bylo celý, protože už vím, že do manuálu se podívám já, když ho vlastně vytvářím, pak jednou ten klient a pak už ne a už jenom pracují s tím logem a dávají ho prostě tam, kam potřebují a pak se z toho nějak z toho buď je ten klient osvícený a dobře s tím pracuje, anebo, a to je nejlepší případ, a teď dle těch zkušeností tak předám šablonu, funkční šablonu, kde to je všechno nastavený. A jak nejideálnější, když je tam vlastně už v tom nějakém daném subjektu nějaký grafik, který to může spravovat a tak dále. Což jsou výjimky, ale teď nevím, jestli jsem neodbočila. Ne, jo? Dobrý. No, tak předávat, jak už jsem zmiňovala, ten nástroj, funkční nástroj. Manuál opouští mi i vlastně od těch různých rozkresů, dopisních papírů, vizitek, jak je daleko logo od kraje a tak dále. To je prostě, to je jenom taková jako vizuální krásná hra, ale důležitý předat šablonu v InDesignu, nastavený styly, šup, napište si tam jméno a funguje to, předat šablonu ve Wordu, v PowerPointu, nastavit tam, omezit tam barevnost, bude to mít jenom v této škále modré, škále červené, maximální šedá a to je celý, takže nástroj. Díky. No, já jsem se třeba k tomuhle jako přistihla u jednoho klienta, že v rámci té PowerPointové šablony a takových těch prostě Office, že vlastně zakazuju a přemýšlím, co všechno by se tam ještě dalo zakázat, aby oni jako do toho nesahali, protože to používají reálně ti zaměstnanci a vyloženě ta zadavatelka mě jako prosila, ať tam zakážu co nejvíc věcí, takže vlastně moje role jako designera byla úplně záporná, že jsem vlastně jenom zakazovala, co všechno se nesmí, no. Ale asi je to součást toho, aby to pak fungovalo nějak. Zjistila díky šablonáře, a to jsem byla strašně ráda, že vlastně v té PowerPointové šabloně můžeš mít vložený font, vlastně, že si ten dotyčný nemusí ten font instalovat, že tam vlastně vložený součástí toho souboru, i když to pak je o nějaký data větší. A pak jsem začala řešit,
nedá se tam vložit i jako do toho Wordu, jako do těch wordovských, že bylo jako ten font, aby jako tam nemusel mít ten areál. On říká, bohužel, on si říká, jako některé věci nejsou domyšlené, proč u Power mi to jde a u Wordu to nejde a tak dále, ale no. Ještě někdo nějak. Tak aspoň se zeptejte, kdy bude konec. No. Konec je blízko. Prosím. Jo, to je strašně daleko. Já bych se chtěl zeptat pana Lumíra. Jestli každou zakázku zpracováváte až takhle komplexně, protože co se týče té EMI, tak mně to přišlo opravdu hodně komplexní, že jste zkoumal i materiály, de facto jste se zabýval i trošku tím interiérovým designem, tím marketingem a tak podobně. A jestli máte vůbec jakoby prostor na to, tak takovouhle zakázku jakoby dělat po každý tímhle stylem. Nebo jestli se někdy musíte uchylovat k tomu, že opravdu nastavíte nějaký manuál a jakoby doufáte, že to dopadne dobře. A asi první, s čím jsem se musel rozloučit, a možná i proto mě baví, co dělám, že nemám stejnou šablonu na každého klienta. To znamená, každý ten zákazník, já k němu přistupuji individuálně podle zadání nebo podle toho, jak si rozumíme v úvodu. Takže někdy je výstupem mnoha stránkový manuál, jindy není žádný, ale je to příjemná spolupráce, kdy já si můžu tam vymýšlet blbosti a mám někoho, kdo to zrealizuje. Takže je to rozdílné. Závisí to od každého klienta. A asi mě osobně i baví ta diverzita prostě těch lidí. Dneska kavárna, zítra Česká pojišťovna, takže jdete prostě za sedačka, kamenné tváře, úplně jiný svět. A to chce úplně jiný přístup. Ale jinak na úvod první otázka, ano, snažím se to dělat komplexně a trošku řekněme, že by to byl nějaký můj přístup ke každé práci. Prostě jsem zjistil, že já neumím jako kdyby snížit, tak ten platí míň, nebo ten je blbej, tak tomu to dám jako, tomu budu věnovat jenom 6 hodin. Já prostě jsem úplně zrušil třeba hodinovou sazbu, nebo vztah hodina a peníze. Jo, že jako nevím, pro mě je síla toho konceptu, nebo to, co vznikne interakcí, spousta těch věcí na začátku, to nevíte. Taky někdy jako pojmenovávám, že setkání s klientem je jako rande. Jo, máte první schůzku, tak on je z vás značený nebo naopak zklamaný, ale potom je skvělé, když za týden vlastně mu tam něco šrotí. A to je docela zajímavé, já bych se chtěl s ním setkat znovu a to je asi dneska úplně nejlepší, jo, že tam vznikne něco, že on potřebuje řešit, umí to pojmenovat. Velmi často to neumí pojmenovat, takže musíte navádět. Jo, jako a co tohle, a co kdyby to bylo tohle, a přemýšleli jste na tom takhle a takhle. A zvládáte takhle komplexně zpracovávat několik zakázek najednou, nebo se většinou věnujete jenom té jedné a potom až se vrhnete do té další? Vy mě asi znáte, ne? Asi se vrátím zpátky k pravidlu 1,5 zakázky. Mm-hmm. Jo, rozdělil jsem to 4 maximum a to už prostě nejde. A je tam vždycky ta debata, otevřít si studio, agenturu, nebo pokračovat v tom, co dělám. To vždycky pravidelně, každý kvartál mám tyhle ty debaty, jako vnitřní. A asi je lepší spíš omezit množství práce, než to standardizovat, protože jakmile přijde větší množství, tak člověk musí být efektivní, jo, jako hledá. Samozřejmě bylo úžasné, kdyby každé zadání bylo, potřebujeme jenom logo, tady tohle vám zaplatíme a tohle skončíme. Jenomže já už sám vím, že se v tom budu jako vrtat a hledat a rešeršovat. A to už je prostě přirozené, je to přirozený způsob. Jo. Takže nikomu nikdy nenabídnu rychlé řešení do 14 dnů, i když rekord mého loga je asi 8 hodin od zadání po schválení. Ale to je úplný extrém. Jo. To prostě to do dneška nechápu, jak to mohlo být. A najednou s tím časem, když tam přesně vsunete nějaké jako svoje pozorování, jo, když je to u kavány, tak vy můžete mít taky názor, jak se kavány můžou vypadat, co jste viděl v cizině a tak dále. Tak najednou je tam debata třeba o kavárenství. Jo. Najednou to není jako o logu.
Takže někdy můžete jít hodně do hloubky a něco přinést z marketingu, něco z architektury, něco, já nevím, ze sociologie a tak dále. Hodně to pomáhá, jo, v tom. A zase, jenom když dáte jako identity. Jo, pořád si říkám, že se bavíme o tvorbě identit u jiných zakázek, nevím, digitálního charakteru a tak podobně, tak tohle pravidlo nemusí fungovat. Jo, super, díky. Prosím. Tak poslední dotaz. Ty bude konec. Já si ještě teda ujmu poslední dotazu. Zeptám se na tu hodinovku. Ty teda, dejme tomu toho klienta, nějakým způsobem přesvědčíš, že to je nesmysl. Jo, jako já to třeba chápu, ale za mnou permanentně prostě chodí lidi, kterým na tom nějakým způsobem pořád záleží. Jo, že chtějí vědět vlastně, kolik hodin na tom teda strávím, nebo tak. Jak se ti jako kdyby podaří toho klienta přesvědčit, že to je blbost a že ti má dát vlastně od úkolu a neřešit, kolik hodin, jako kdyby reference, nebo... Jo, jakože ti prostě musí věřit, že to neodflákneš. jak to vyargumentuješ? Tak? Z mé zkušenosti, když se na začátku dohodnou peníze, tak ty se musí splnit. Na to jsou všichni citliví. Nemůžete prostě potom říct, no já jsem tady strávil toho více času, takže chci navýšení o třetinu. Nepřípustné. Ale s časem, když někde na začátku napíšu, že na tom bude 40 hodin, ale já udělám 54, je to moje zodpovědnost. A těch 54 vím, že jsem já do toho vložil, že to je můj, jo, že to je proskicováno, že to je prostě uděláno, ale tomu klientovi řeknu prostě pořád stejnou částku. Jo. Proto spíše to plánuju, pardon, projektově než hodinově. Ale když on potřebuje nějaké hodiny, to já mu tam klidně napíšu jako hodiny. Vydělíš tu částku. Jenom vím, že jsem v hodinách, jako to prostě neodhadnu. No. Jasně, díky. Těžko se to odhaduje. No. A na druhou stranu, že si vemte, že může být druhý extrém. Jo. Nápad přišel za 2 hodiny, ale vy jste napsali 30. Jo. A jak tohle chcete odargumentovat potom? Já to teda uzavřu a ještě, jak jsi mluvil o tom, že by se do toho místa, pokud možno měli scházet lidi nebo sjíždět lidi z celého okolí, tak je podobná snaha tady v Brně z mé strany, protože jsem udělala mapu retail design stezky. Jsou to vybrané podniky, které mají nějakým způsobem zajímavý příběh toho designu a na retailoko.cz je to i online, takže buď tady v tištěné formě nebo na webu si to můžete prohlédnout, případně i projít. A je to taková jako snaha udělat z toho něco víc, než jako ukájení té potřeby, že teda potřebuji to kafe, tak si ho koupím, aby vlastně člověk věděl o tom, co a proč se tam událo, jaký koncepty a podobně, že třeba potom to člověk to město vlastně může vnímat úplně jinak. A to je už za mě všechno. Děkuji moc Lumírovi i Věrce, že přijeli z daleké Prahy. A děkuji vám, že jste se zúčastnili a hezký večer. Děkuji.